ta cesta k tomu vlastně, aby se člověk stal v tehdejším žargonu komunistické strany Československa jakýmsi vnitřním nepřítelem systému, byla poměrně dlouhá. Já jsem původem z Mělníka a my jsme tam se svými kamarády dělali poslechové diskotéky bez jakéhokoliv schvalování tehdejších orgánů oficiálních. Takže to logicky nakonec muselo skončit u STB. Faktem je, že pak jsme navázali s touto partou kamarádů tím, že jsme dělali nějaké hudební divadlo, převážně na muziku amerického hudebníka Franka Zappy, z jeho tématy, z jeho texty, z jeho hudbou, ale přeneseno do naší současnosti. Vlastně pořady, kterými jsme se chtěli vyjádřit k tehdejší době kriticky, satiricky a tak dále, což pochopitelně taky vzbudilo pozornost státní bezpečnosti, znamenalo to výslechy další a tak. Takže tam byl vlastně jakoby ten začátek, vlastně i ty cesty k podpisu Charty 77, kterou jsem podepsal v roce 1987, což pochopitelně přineslo zvýšený zájem státní bezpečnosti. Znamenalo to pravidelné v podstatě výslechy zde v Plzni na nábřeží. Dokonce v roce 1988, když byly oslavy a manifestace nepovolené v Praze, oslavy vzniku Československa, tak proto, abych se jich neúčastnil, tak mě vlastně na dva dny umístili do cely předběžného zadržení, též v Plzni na Borech. Vše vlastně vyvrcholilo v roce 1989 v září, kdy u mě doma v Klabavě, kam jsme se přestěhovali z Plzně, proběhla rozsáhlá dvoudenní domovní prohlídka. Ta domovní prohlídka, já na to dneska trošku vzpomínám malinko s úsměvem, ale tenkrát mi do smíchu samozřejmě nebylo. Mé ženě se podařilo, když jsme přijeli do Klabavy s celým tím konvojem z vozu STB, tak se jí podařilo vlastně schovat na poslední chvíli podepsané dokumenty Charty 77 a několik vět. Tím způsobem, že se je vlastně před jejich očima si ty dokumenty strčila pod svetr a celou tu dobu domovní prohlídky chodila vlastně s těmi dokumenty pod svetrem. To se mi tenkrát tedy opravdu hodně děkoval, protože jsem věděl, že kdyby ty dokumenty našli, tak to by asi nedopadlo dobře. Takže to byla taková poslední asi velká akce, která byla proti mně ze strany systému tenkrát podniknutá, no a pak už to vše spělo k listopadu 89 naštěstí. Výtvarník Vladimír Líbal se narodil v roce 1954 v Mělníku. V roce 1974 absolvoval střední umělecko-průmyslovou školu v Praze a začal pracovat jako výtvarník. V roce 1984 se přestěhoval do Plzně. Ilustroval barevné samizdatové vydání knihy pohádek Čert má kopyto, kde byly pohádky Jaroslava Hudky, Ivana Martina Jirouse, Františka Stárka a mnoha dalších umlčených autorů. Dále ilustroval pohádky Egona Bondyho a další knihy. V listopadu 1989 spoluzakládal Občanské fórum v Plzni a Klabavě. Po sametové revoluci byl za Občanské fórum poslancem tehdejší České národní rady. Poté byl 12 let vedoucím odboru kultury magistrátu města Plzně a je autorem první koncepce městské kulturní politiky v rámci České republiky. Od roku 2005 byl vedoucím oddělení kultury na odboru kultury a památkové péče a cestovního ruchu Plzeňského kraje. V roce 2010 nastoupil v rámci kanceláře primátora města Plzně do funkce koordinátora projektu Plzeň – Evropské hlavní město kultury 2015. Nyní pracuje jako referent na odboru kultury magistrátu města Plzně. Dálkově vystudoval obor mediální a didaktická ilustrace na Ústavu umění a designu Západočeské univerzity. Občasně vystavuje a je členem České unie karikaturistů.